Po dvou letech se na pódium kulturního domu Kopřivnice vrátil Motýlek, tentokrát s úsměvem. Den kariéry nabídl pro školáky přehlídku profesí a řemesel. Probíhá oprava poškozených střech na kulturním domě. Ve Vlčovicích se po druhé oficiálně koštovala domácí pálenka. Karel Kovář, známý jako youtuber Kovy, se představil v Kopřivnici. Exkluzivní francouzské baroko znělo v muzeu nákladních automobilů Tatra. Copper Cup na polygonu je letos již ukončen. Základní přehled témat zahájil 36. vydání kopřivnického magazínu. Vážení diváci, vítám vás u obrazovek a přeji vám pohodové chvíle u jeho sledování. Mimo zmíněná témata se dozvíte, že probíhá oprava střechy kulturního domu, dále, že začaly výlovy rybníků, podíváme se na tipy pro volný čas a ve sportu na výsledky za uplynulý týden. Nyní se však přesuneme do kulturního domu na přehlídku Motýlek. Malí i větší umělci se konečně dočkali toho, že mohli vystoupit. Motýlek se může po celou dobu trvání chlubit tím, že má suverénně největší počet účinkujících ze všech akcí v Kopřivnici. V letech 2020 a 2021 přípravy na Motýlka probíhaly, ale samotná vystoupení pro veřejnost nakonec byla zrušena vzhledem ke zhoršujícímu se stavu epidemiologické situace. Letošní přehlídka nabídla téměř pětihodinový maraton vystoupení, protože obavy z nezájmu se nepotvrdily a přijelo téměř tolik účastníků jako v minulých letech. Že letošní Motýlek měl název Motýlek s úsměvem, jelikož byla ta dvouletá pauza, covidová pauza, kdy se Motýlek nemohl uskutečnit. V letošním roce přijelo 280 účastníků, bylo to o 20 účastníků méně než v minulých letech, jezdilo okolo 300 účastníků vždycky na Motýlka. Motýlek se připravoval už od prázdnin, od začátku školního roku, intenzivně, každá třída skoro si něco nacvičovala, Motýlek sám o sobě měl 8 vystoupení. Jde o veřejnou prezentaci, jejíž hlavní ideou je integrace účinkujících do společnosti. Na Motýlkovi se představují děti různého věku i druhu postižení. Pro ně je přehlídka nejen příležitostí předvést své dovednosti a navzájem se inspirovat, ale hlavně také jednou z mála společenských událostí, na kterou se mnohá zařízení chystají téměř celý rok. V podstatě začnou s přípravou hned, jakmile předchozí Motýlek skončí. Začíná to na začátku září, kdy se posílá všem školám, všem účinkujícím pozvánka, taková závazná pozvánka, kde se vlastně všechny zařízení zapisují, píšou, jestli budou vystupovat v dramatické tvorbě, zpěvu nebo tanci. Sami si to vybírají, určují si, jak dlouho to bude trvat, to jejich vystoupení. V letošním roce se účastnili dvě zařízení z Polska. Jedno zařízení z Polska je díky našeho projektu Erasmus, takže tady ti účastníci přijeli díky Erasmu. Druhé zařízení z Polska je partnerské město Kopřivnice Myškov. Další zahraniční účastníci byli ze Slovenské republiky. Motýlek býval dvoudenní záležitostí. Letos pořádající dětské centrum zvolilo kratší variantu i jiné uspořádání festivalu. Že vždycky byl Motýlek dvoudenní akce, kdy probíhaly v jeden den dílny a další den byla ta vystoupení. V letošním roce, protože jsme nevěděli, jak to bude, jestli zařízení budou chtít vystupovat, jestli budou mít zájem, byla to pouze jednodenní akce, kdy ten program začínal už v 9 hodin ráno v kulturním domě, trval do 11:30, probíhaly tam dílny, bylo tam tetování pro děti, bylo tam kadeřnický salon. Děti mohly vyrábět různé výrobky, smajlíky, motýlky jako logo naší školy a od 2 hodin byl vlastně hlavní program, bylo okolo 26 zařízení, takže ta vystoupení byla opravdu bohatá, byla krásná a myslím, že veřejnost si to užila. Motýlek má za sebou 25 ročníků. Handicapované děti vždy dostali možnost užít si tu svůj okamžik slávy. Svými vystoupeními si vysloužili jak bouřlivý aplaus, tak uznání všech, kteří je v sobotu přišli podpořit. A děti se již mohou těšit a připravovat na dalšího Motýlka. Ten už zná přesný termín i téma. Motýlek v oblacích je v kalendáři zapsán na sobotu 4. listopadu 2023. Přehlídka škol, firem a poradenství pro žáky 8. a 9. tříd pod názvem Den tvojí kariéry se představila už po 8. ve středu 9. listopadu.
Vše se konalo v prvním patře kulturního domu Kopřivnice a zájemci zde našli zástupce 15 škol, které se dají po dokončení základní školy v Kopřivnici a jejím blízkém okolí studovat. Dříve technicky zaměřená přehlídka studia se v průběhu let rozšířila o nabídku oborů vhodných i pro dívky. Dorazili také zástupci z úřadu práce, aby poradili s poradenskou činností, kam zamířit po základní škole a pomohli tak nerozhodným žákům. Na přehlídce se letos prezentovaly také 3 firmy, Příborská Allianz Laundry a Kopřivnické Broze a Tatra, aby rodiče i děti viděli následnou možnost uplatnění v místních firmách. Pozvánku na Den tvojí kariéry obdrželi všichni žáci 8. a 9. ročníků škol z Kopřivnice a celkově bylo adresně osloveno 809 osmáků a deváťáků z Kopřivnice, Štramberka, Příbora a Petřvaldu. Akce byla určena i rodičům mladších dětí, prarodičům a všem, kteří mají zájem o to, co se v Kopřivnici a okolí dá studovat po základní škole. Město Kopřivnice nabízí do pronájmu volné nebytové prostory, a to v objektu číslo 684 na ulici České za Penny Marketem, v objektu číslo 244 na ulici Štefánikově v Domě podnikatelů a v čísle popisném 393 na ulici Sokolovské. Prohlídka nebytových prostor je možná po dohodě s pracovníky odboru majetku města na radnici v 8. poschodí. O víkendu proběhly první myslivecké lovy a na ně si posvítili i policejní hlídky. Počátkem listopadu začíná pro moravskoslezské policisty období kontrol na mysliveckých lovech. Na jednotlivá místa v rámci celého moravskoslezského kraje vyráží policisté z odboru služby pro zbraně a bezpečnostní materiál krajského ředitelství. Policisté kontrolují doklady nutné k držení a nošení zbraně, technický stav používaných zbraní a provádějí také dechové zkoušky. V loňské sezóně provedli policisté v kraji celkem 101 kontrol mysliveckých lovů, při kterých zkontrolovali 1404 účastníků. Na Novojičínsku zjistili jednu osobu pod vlivem alkoholu. V sobotu 12. listopadu začíná v celé České republice podzimní sbírka potravin. V Kopřivnici bude probíhat v sobotu od 8 do 18 hodin na 3 místech. V Kauflandu, v prodejně Lidl pro pobočku armády Spásy a v Tesku pro Charitu. Prostřednictvím regionálních potravinových bank se pak suroviny dostanou přímo do odběratelských neziskových organizací, které pomáhají opuštěným seniorům, matkám samoživitelkám, rodinám v krizi, lidem bez domova či lidem s psychickým a tělesným postižením. Žádané jsou především základní trvanlivé potraviny, těstoviny, luštěniny, rýže, paštiky, konzervy, polévky, oleje, dále například věci pro děti, sunary, předsnídávky a také například drogerie pro batolata. Na stadionu Emila Zátopka začne rekonstrukce tribuny symbolicky ještě letos, kdy si připomínáme běžcovosté výročí narození. Etapy budou celkově 3 a v první etapě dojde k vybudování moderního sportovního zázemí pro místní kluby a veřejnost. Realizace první etapy bude stát přibližně 15 milionů korun a z toho 7 milionů pokryje dotace od Národní sportovní agentury. Momentálně radnice pracuje na žádostech o dotaci na další etapy. Dvacátého 6. listopadu se v Domě dětí uskuteční první oficiální soutěž ve speed cubingu, ve skládání Rubikovy kostky 2x2, 3x3, 4x4, pyraminx a skládání 3x3 kostky jednou rukou. To pod záštitou světové organizace World Cubing Association s dohledem delegáta z Polska. Během 14 hodin se přihlásilo 60 soutěžících. Kroužek, kde se trénuje rychlostní skládání Rubikovy kostky, u nás probíhá pod vedením Pavla Rezy Reznera už druhým rokem. Zájemci do kroužku stále mohou přicházet. Klub probíhá každý čtvrtek od 16.30 do 18.30 v Domě dětí a mládeže. Začala rekonstrukce střechy kulturního domu Kopřivnice, v níž sídlí také Technické muzeum Tatra, a kterou pokrývá celkem 15 střech o celkové rozloze 5715 metrů čtverečních. Do letošní zimy se plánuje opravit 5 z nich, zbývající se dokončí až na jaře. Z důvodu havarijního stavu si část střechy vyžádala opravu již v loňském roce. Zhotovitele se na neštěstí podařilo najít až na potřetí a proto se pokračování stavebních prací posunulo až do podzimních měsíců.
Střechy se dočkají nové tepelné izolace a hydroizolace a opraveny budou i fasády navazující na střešní konstrukce, které budou rovněž zatepleny. Celý projekt vyjde radnici na 23 milionů a má být hotov na jaře. Poté by měly úpravy kulturního domu pokračovat rekonstrukcí vstupního schodiště, jehož architektonický návrh naváže na revitalizovaný vzhled centra města. Ve Staré škole ve Vlčovicích se o víkendu koštovalo. Spolek Vlčovjané po úspěšném loňském pokusu vyhlásil druhý ročník vlčovického páleníčka, tedy degustace spojená se soutěží o nejlepší domácí pálenku. Přihlásit se mohl každý pěstitel starší 18 let, který chtěl zjistit, jak kvalitní je jeho pálenka vyrobená z vlastního ovoce. Soutěž byla anonymní. Při přejímce soutěžních vzorků byla pálenka přelita do soutěžní láhve a opatřena číslem. Ve hře bylo celkem 13 vzorků z různých druhů ovoce. Švestky, hrušky, bezinka, jablka i speciality z dubového sudu. Nejstarší vzorek byl z roku 2008. Hodnotit mohli všichni návštěvníci, bylo jich 40 starších 18 let. Obdrželi při vstupu 3 soutěžní žetony. Ty po degustaci odevzdali soutěžním vzorkům dle svého hodnocení čistoty, vzhledu, vůně, chuti a dojmu. Na prvním místě se umístil Pepík Gavlovský za švestku, na druhém místě loňský vítěz Richard Naleraj za slivovici ročník 2020 a na třetím místě Martin Beseda. Po vyhlášení výsledků proběhla ještě extra soutěž Poznej svou pálenku. 3 soutěžící se účastnili a svou pálenku skutečně poznali. Přednáška v rámci cyklu Kultura školám, která byla přístupná i pro veřejnost, měla název Strach, smysl a motivace. Přednášejícím byl známý český youtuber Karel Kovy Kovář, který je mimo jiné také vloger, moderátor, dabér, spisovatel, edukátor a v minulosti také let's player. Já si vzpomínám, že přišla jedna taková nabídka na první školu, a to už bylo třeba 4-5 let zpátky. A já jsem říkal, tak proč ne? A tehdy to byla beseda jenom a já jsem vlastně potom vystupoval na konferencích. Tam jsem se tak jako učil s tím, že se dá zkombinovat přednáška s nějakým tématem. A pak jsem to spojil i právě se školníma přednáškama, nebo když mě zvou občas do nějakých měst, obcí a tak, tak já se snažím vždycky vyšetřit v tom roce trochu času, přijet, protože na onlineu mě prostě chybějí lidi a takhle je super příležitost tě moc potkat. V říjnu letošního roku má na svém hlavním YouTube kanále přes 897 tisíc odběratelů. Přednáška o cestě z komfortní zóny, neustálém hledání i překonávání námi vymýšlených bariér. Kam udělat další krok? Ať už při výběru další školy nebo směřování kariéry, jsou právě tyto tři jevy něčím, co vstupuje do hry. Já rád mluvím o těch věcech, které jsou ne úplně jako tabu, ale trochu se jich bojíme. Takže moje přednáška je o strachu, o hledání smyslu, motivaci, o neúspěchu, že vlastně dělat chyby, to jsou ty nejlepší lekce, které jako lidi může mít. A možná tak trochu uklidnit ty mladí lidi, že je možná spousta chyb čeká, ale že to neznamená nic špatného, naopak, že mají všechno před sebou a můžou se naučit spoustu věcí, jen je důležitý se toho nebát zbytečně. Po přednášce následovala otevřená debata a možnost položit dotazy i mimo téma prezentace, kterou někteří žáci využili a na Kovyho padaly i otázky na tělo. Každá ta přednáška je úplně jiná, jo, a to je na tom nejhezčí, že vlastně vůbec nezáleží na věku, třídě, středoškoláci, vysokoškoláci, základoškoláci, vždycky přicházejí věci, které člověk nečeká, vždycky je ta atmosféra trochu jiná, ale musím říct, že mě to vždycky moc baví. Po celou dobu přednášky panovala uvolněná atmosféra a oblíbenost tohoto youtubera byla znát a ten si našel čas i na společné fotky s fanoušky. Já už jsem trochu vzdal nějaký konkrétní cíle, spíš teď opravdu se snažím jenom, abych dělal co nejlepší videa, co možná nejčastěji, abych dokázal vydávat kvalitní obsah co nejvíc a měl co říct a zároveň se pořád bavil, abych měl ten dojem, že se furt někam posouvám, něco nového se učím, překonávám nějaký výzvy, tak tenhle pocit zatím stále mám naštěstí. Teď se porozhlédneme po okolí Kopřivnice. Nejprve se půjdeme podívat, jak probíhal výlov největšího jístevnického rybníku a dozvíte se, kdo získal odpadového Oscara. Největší podzimní událost nejen pro rybáře, to byl víkendový výlov rybníku Bezruč. Oproti jiným rybníkům výlov Bezruče trvá 3 dny, vypouští se skoro měsíc. Každoročně z něj rybáři vytáhnou na 50 tun ryb.
75 hektarový rybník Bezruč je dominantou jístebníků. Výlov největšího chovného rybníka Moravskoslezského kraje začal 4. listopadu. Sledují jej tradičně stovky lidí a přijíždějí se podívat i školní výpravy. Vylovené ryby se hned třídily a část šla do prodeje. Lidé si je mohli koupit během výlovu přímo na hrázi rybníka. Prodej byl kapr, tolstolobik, candát a amur. A k vidění byl i trofejní 160 cm dlouhý sumec. Ceny ryb se kvůli růstu nákladů oproti loňsku o 10% zvýšily. Kilogram kapra stál 105 korun, tedy o 10 korun více než v loni. Přes zimu zůstane rybník Bezruč vypuštěný a znovu se začne napouštět v únoru. Spolek Arnika letos po 8. uděloval v Moravskoslezském kraji tituly Odpadoví Oskaři. Cílem soutěže je osvěta v oblasti zodpovědného nakládání s odpady a popularizace obcí s nízkou produkcí zbytkových odpadů. Velké uznání zaslouží město Příbor, kde již dnes vytřídí přes 60% komunálních odpadů a byl již opakovaně oceněn jako příklad dobré praxe. V kulturní části kopřivnického magazínu se podíváme na podzimní taškařici hudebních labelů z Kopřivnice a exkluzivní francouzské baroko v Muzeu nákladních automobilů Tatra. Následovat budou tipy na volný čas. Začneme však křtem nového klipu domácí sestavy Panenské plameny. Ladislav Švarc s jeho vydavatelstvím Piper Records podporou Marka Horiny po 3leté odmlce odvážně roztočili indurový festival nezávislé muziky Piper Records Night s číslem 7. Zorganizovat setkání muzikantů, kteří jsou spojeni s Piper Records, ale zároveň, že nejsou místní, se ukázalo jako náročné, ale nakonec se zdařilo. V klubovém prostoru vytvořeném na jevišti katolického domu se jako v předchozích ročnících postupně během večera představili 4 kapely. Program otevřela se solovým projektem zpěvačka skupiny Bílou Ivy Z. Pak jako bonus dostali posluchači premiéru videoklipu k songu Had místní kapely Panenské plameny. Ta má letos na kontě téměř 20 koncertů. Kytarista Michal Kudělka, Karel Kudera, fotograf a amatérský kameraman jsou autory loutkového videoklipu k písni Had 2 z letošního alba Herostratus. Na setkání dorazili jak rodáci z Nory, tak příznivci z širokého okolí. Hudební večer pak doplnili ještě 3 kapely. Fotbal, punkový kvartet Kurvy Češi a Rakušan z Brna Ničím mlebom. Svatováclavský hudební festival v neděli 6. listopadu podruhé zavítal do Kopřivnice v rámci hudebních výletů. Koncert s názvem Apollon a Můzy se ale tentokrát neodehrával v kostele jako obvykle, ale ve zcela nečekaném prostoru v novém muzeu nákladních automobilů Tatra. Exkluzivní francouzské baroko přivezla do Kopřivnice mezi automobily Tatra jedna z nejuznávanějších francouzských sopranistek specializujících se na starší slohová období Chantal Santon-Jeffery. A to společně s českou špičkou Collegium Marianum a Kapela Mariana, sourozenci Vojtěchem a Janou Semerádovými v doprovodu flétny, violy a de gamba a čembala. Zazněl unikátní program sestavený z děl francouzského baroka. Postava Apollona, boha umění a velkého svůdce, nepřestala inspirovat francouzské barokní skladatele. Program nabízel formou zrekonstruované kantány imaginární epický příběh hrdiny Apollona, který během svých milostných setkání oslavuje umění můz. Apollon, nákladní auta a staré nástroje se ukázaly být nadčasovým a originálním spojením, které dodali francouzskému baroku nový rozměr. Třetí svatováclavský koncert s názvem Bach, Handel, Zelenka, duše baroka se chystá na 20. listopadu. Tentokrát v kostele svatého Bartoloměje vystoupí Eva Dřízková-Jirušová jako soprán, Igor Františák na klarinet a Marek Kozák na varhany. Nyní nás čeká sport, kde uvidíte amatérské automobilové jezdce, kopřivnické fotbalisty na domácím hřišti a také sportovní výsledky za uplynulý týden. Začneme na polygonu, kde se jel již 8. ročník kopřivnického Copper Cupu. Ten vznikl s myšlenkou, aby mladí jezdci přestali závodit na silnicích a také, aby získali zkušenosti a něco se naučili. Organizátoři začínali s auty v ceně šrotu za 1000 korun a dnes jsou auta úplně někde jinde. Hlavním organizátorem již 8. ročníku je David Škodík. Je to jednoduché. Je tady prostě taková kamarádská, tady ani spíš závody bych tomu tak neříkal. Většinou to bývá tak, že prostě tady přijedou lidi, kteří se přijdou první podívat, přijdou se s normálníma autama třeba, jo.
prostě a vyzkoušeli si to. Funguje to tak, že jezdili jsme dvě tréninková kola, že si to lidi poskušeli a pak jsou pět kol se jede na ostro a z toho ze čtyři počítají ty nejlepší. Jakože ta jedna, když nedojede, dojde mu benzín nebo se něco pokazí, pichne kolo, tak aby měli všichni šanci. Letos to budeme, tu příští rok už to budeme dělat jako už profi, že už prostě nebude žádné, jakože se nebude rušit jedno kolo. V posledních letech začali také spolupracovat s Luckyboyem a youtubery Furtbokem. Pro propagandu a oblíbenost a hlavní důvod také byl dostat driftování z cest. Spolupráce vznikla taková, že prostě jsme jako amatérské závody potřebovali nějakou propagaci a prostě kluky znám už jakože od vidění a Luckyho znám i osobně a oni prostě mají problém v tom, že oni nemají kde trénovat, kde jezdit. Problém je v rallyových autech a driftových autech je takový, oni jezdí prostě kdekoliv. Jo, a to je ten problém prostě dostat z těch cest na ty prostě uzavřené věci, aby prostě měli nějaký řád a všechno. My rallyovci jsme rádi, že máme někde kde jezdit. Oni prostě sednou a jedou prostě po cestách. A prostě z toho důvodu se snažíme dostat ty kluky prostě, co tak prostě jsou nevidovočení prostě tady k nám. A zatím to fungovalo bez problémů. Na poligonu v Kopřivnici se snaží dát prostor nejen začínajícím jezdcům, ale zároveň chtějí potěšit ty, kteří to nejvíc potřebují a sami si to dovolit nemohou. Děláme to tak, že ze startovného dáváme 100 korun a my za to kupujeme, ze startovného každý závodník se platí startovné, tak 100 korun jde na toho motýlka. Pak se tady máme dětský domov v Liptale, tak na to děláme taky. Máme tady přímo u rautu, máme prostě pokladničky, kde se něco vybere, protože my nesmíme dávat peníze, tak my se vždycky domluvíme s těma učitelkama, oni nám napíšou seznam, co máme sehnat. Dohrávku prvního kola, která paradoxně zakončila podzimní část sezóny, sehráli kopřivničtí fotbalisté doma. Dorazili borci Strojanovic, kteří těžce vstupovali do utkání vzhledem k tomu, že v tabulce byli devátí oproti kopřivnickým, kteří tabulku vedou. Už v 21. minutě se domácí ujali vedení a Tomáš Socha tematicky vstřelil svou 21. branku v sezóně. Střelecky se mu v Kopřivnici daří a je na druhém místě z celkově nejlepších střelců a jednoznačně na prvním z hráčů Kopřivnice. Na druhý gól fanoušci nemuseli dlouho čekat a již ve 32. minutě zvyšoval Jan Olender na rozdíl dvou branek. Tentýž hráč ještě před koncem první půle zvýšil na 3-0 a v druhé polovině se již nic zajímavého nestalo. Domácí si udrželi vedení až do finálního hvizdu. Po podzimní části Kopřivnice jednoznačně vyhrála tabulku, za nimi jsou Jeseníky nad Odrou a Stachovice. Vlčovice Mníší hráli opět venku a Slimkovici dovezli vysoké vítězství 4-5, v tabulce však skončili 11. Veřovice také hráli venku a brali vítězství 1-3 proti Staříči, v tabulce skončili v podzimní části 5. Ve druhém kole šachové druhé ligy skupiny F podlehli kopřivničtí mladému týmu z Orlové 5,5 bodu ku 2,5 bodu. Soupeř jim nedal téměř žádnou šanci a přehrál je na prvních a posledních šachovnicích. Jedinou výjimkou byla pěkná výhra Rostislava Slavinského, což na vítězství nestačilo. V tabulce se drží ve spodní části. Hokejisté zajížděli na Vysočinu ke třetímu venkovnímu utkání v řadě. I zde si naši borci připsali plný bodový příděl, když rozhodla až třetí třetina, ve které se rozjeli a zasadili tři klíčové góly. Kopřivničtí hokejisté si tak připsali čtvrtou výhru po sobě. V tabulce poskočili na druhou příčku. Florbaloví Vikingové v 9. kole národní ligy navázali na vítěznou šňůru a doma proti Havířovu zvítězili. První dvě třetiny sice prohráli obě 1-2, ovšem v třetí třetině zabrali a Torpéda z Havířova, kteří jsou nyní třetí, porazili 6-4. V tabulce jsou naši florbalisté stále na prvním místě s 8 výhrami a jen jednou prohrou po prodloužení. Kopřivničtí házenkáři v utkání s Novým Veselým drželi venku až do 20. minuty jednobrankové vedení. Následovaly dva góly Denise Rubáče, které posunuli domácí poprvé do vedení 11-10. Poté si Kopřivnice vyžádala timeout, ale skóre na svou stranu nedokázala urvat a do kabin šla s dvoubrankovým mankem. V 39. minutě utkání šli po střele Davida Melichara novoveselští házenkáři do čtyřbrankového vedení. Kopřivnickým házenkářům se však podařilo ještě v 15. minutě dostat na kontaktní branku po trefě Davida Zimy. V následujících 15 minutách ale Kopřivnice vsítila pouhé 4 branky a díky tomu si Veselý uhlídal výhru 26-23.
Druhé kolo ve futsalu zajížděli do haly v Hustopečích tým FU Kopřivnice, kde se utkali s domácími Komárovicemi. Na začátku zápasu se dostali do slibných šancí, které ovšem neproměnili a inkasovali jako první. Komárovice poté přidali druhou branku, na kterou tým Kopřivnice dokázal před koncem poločasu odpovědět a po 60 minutách letošní sezóny se jim podařilo vstřelit gól. Po přestávce inkasovali dvě rychlé branky a poté šli do hry bez brankáře, kde se jim podařilo dopracovat k výsledku 5-6. Po vyrovnané hře však dostali branku na 5-7 a utkání nakonec skončilo 8-5 pro domácí. Kopřivnický magazín je u konce. Nicméně všechny odvysílané reportáže jsou také na našem kanálu YouTube a na našich webových stránkách www.ktkstudio.cz. Aktuality najdete na našem Instagramu a také na facebookové stránce. Na e-mail studio@ktk.cz nám neváhejte psát tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu zařazujeme do vysílání až pátek 25. listopadu od 16 hodin z důvodu technické pauzy. Těšíme se příště na viděnou.